Mám tady pěkně kafičko z osady. Tomuhle říkám objektiv, jak to vysune úplně. Jedno Tadeuszko půjde na Českou jojo asociaci, druhý pravděpodobně ke slušňákům. Jdeme na hokej, protože ČSZUčko hraje proti Karlovce. To je barva, která dle všeho nejde umýt vodou. Dokonce dneska 3 videa. OGs, Sophie a my. Takže triple vlog z jednoho jamu. Nejlepší klip, co mám z celého tohoto vlogu. Semifinále teprve. Inter. Takže jsme to zkusili. Amatéři už se vyhlásili. OK, vyhrála jsi. Zdravím všechny, já jsem Sofia, vítám vás u dnešního videa. A dneska tady máme další takový vlog, který ale bude hodně spojený s kendamou, protože nás čeká i Fifth Kendama Open v sobotu. Dneska je ale středa, to znamená, že nás čeká jojo a kendama středa. Teď jsem ale ještě ve škole, to asi už poznáte, v kanclíku pěkně s kafíčkem. A aktuálně teďka dodělávám ještě reelsko na video, který vycházelo předtím, protože dneska jsem ho konečně i dostříhala, takže we are so back. Myslím si, že tu pauzu nějak vám tady v tom videu ještě přiblížím, ale teď by to byla ztráta času, takže se přesuneme rovnou na schůzku, kterou máme spojenou se sítěma naší školy. Tak jak jsem se dřív strašně motala v kanclu furt jenom, tak teď mi přijde, že jsme pořád jenom ve Fiftu. Mám tady pěkně kafičko z osady, doplnit trošku energii, čeká nás natáčení. Z toho důvodu tady mám teďka i můj krásný notýsek, protože v něm mám napsaný všechny šoty, které bych dneska chtěla stihnout. S tím, že klasicky nevím, jestli to stihnu 100% všechno, ale mám prostě pár z nich, který jako musím, nebo jako fakt hodně chci. Je tady strašný teplo. Takže si dám kafíčko, pročtu si záběry a pak jdeme točit. Ještě jsem chtěla zmínit, že teďka je strašný boom kendam a prostě Rumunsko je všechny vyprodává, takže na Fiftu skoro nic není. Na Kromu nic není, na všech možných značkách je prostě vyprodáno teďka, protože Rumunsko chytlo nějaký extrémní hype a všichni to nutně chtějí, krámy to vyprodávají. Šílený teda, šílený. Budeme muset pobrat kameru. Já nevím, jestli jsou nabitý. To jsou úhly tohle, snad nesletíte. Já totiž nevím, jestli to chci točit na svoji kameru, anebo na tu kameru, co je tady. Tomu neříkám objektiv, jak to vysune úplně. Dobrý, já už přestanu. Právě teďka se nacházíme ve Slušném, hezky ráno. Jsme se tak teleportovali v čase trošku. S tím, že jsme tady natáčeli nějaký reelska, tuším, že 2. Jedno půjde na český, jak se to jmenuje? Česká jojo asociace, ano. Jedno Tadeuszko půjde na Českou jojo asociaci, druhý pravděpodobně ke slušňákům. S tím, že v dobu, kdy vy tohle video vidíte, tak ty reelska už by teoreticky měly být venku, takže to můžu i říct. Jedno bylo klasická pozvánka na mistrovství České republiky, o tom si ještě povíme. A druhá bylo video o tom, že co ti taky jako nějaká pozvánka, ale trošku jako zajímavější koncept, kdy jsme trefovali, já jsem trefovala Bubimu flašku z hlavy a on mě trefoval minci z ucha. Si myslím, že ten záběr tam nedá. Já ho nemám, má ho Bubi, ale trefil mě do brady. Byla by škoda, kdyby to tam nedal, ale kdyby to tam náhodou nedal, tak aspoň ať víte, že jakoby tam ten fail nějaký byl, že to nebylo jenom čistě dokonalý. Mistrovství se koná 8.11., takže normálně v listopadu, hezky v sobotu, bude to v divadle Vzlet a poprvé půjdu i do pro kategorie, že zkusím jak ženy, tak i pro kategorie. Teďka nás čeká, že si musíme koupit provázky, protože už nemám, už mi došly. Jinak to natáčení pro někoho jiného než pro můj kanál. Já jsem jakoby zvyklá točit před kamerou, ale jsem zvyklá točit před svojí kamerou, když vím, že to v editu potom mám já. Že prostě i když jsem zvyklá mluvit k vám, tak když se hodí vyloženě setup a mám mluvit do jiné kamery než do té svojí, tak jsem stejně ve stresu a trvá mi to, než se uvolním, což je jako divný, ale no. Ach jo, dneska mi všechno padá. Takže si tady pobalíme svých 6 švestek a čeká nás pokračování dne. S tím, že dneska nás čeká ještě jedno natáčení, ale to bude tak spíš jako zvlášť. A potom nás večer čeká hokej. Bitva o Prahu, naše škola proti Karlovce. Jen tak mezi náma nemáme šanci vyhrát. Nemáme. Jo, ty chceš teda, ty. Ano, fety žlutý. Tady žádný fety nemáme. Nemáte fety?
Ne, jako, že tady nemáme žádný fet. Tak to by mi asi trvalo, no. OK lidi, aktuálně teďka se mění stav, nebudeme ani pracovat, ani na něčem makat, ani něco trénovat, nic, jdeme na hokej, protože ČZUčko hraje proti Karlovce a VŠH hraje proti Čvůtu. Mám pocit, že prohrajeme, nebo to tak jako tuším, takže let's go na výstaviště, už teďka jedu pozdě. Poslední dobou jsem na to dojíždění na čas poměrně špatná. Já jsem na ten hokej přišla později, to víme, a počítala jsem s tím, že až tam přijdu, tak budeme prohrávat 5-0, protože Karlovka je poměrně známá tím, že jim to jako jde. Pro moje vlastní překvapení jsme prohrávali jenom 1-0 a v první třetině jsme to dokonce i jako vyrovnali na 1-1. No a potom už se to tak nějak jako semlelo a prohráli jsme 2-5. Na druhý zápas už jsem nezůstala, protože si moc vážím svýho spánku a poslední dobou mi přijde, že jsem takový jako asociál docela. Že jako na tu akci jdu, užiju si tu část, kdy tam jsem, ale vůbec mi nevadí se brzo vracet, vůbec mi nevadí být sama se sebou a prostě si dělat na svých věcech. A nevím upřímně, co se změnilo, že to takhle teďka je. Anyways lidi, tu barvu, kterou na sobě teďka mám, tak to je barva, která dle všeho, co jsem teda zjistila, nejde umýt vodou. Takže budu muset asi spolubydlícím ukradnout odličovač, anebo jestli to bude šampónem, nevím, ale mám to po celém ksichtě. Sprcha, jídlo, spánek, vstávání, to je plán na teďka, který jdu udělat. A zítra, až zase budu točit, tak zjistíme, jestli na sobě tu zelenou furt mám, nebo se mi to povedlo dát dolů. Za dnešek jsem fakt neskutečně ráda, protože jenom sedím v kanclíku, dělám si na svých věcech. Nikdo na mě nemluví, s nikým nemusím bejt. Nezdá se to, ale takovýhle dny já mám třeba upřímně fakt hodně ráda. A dneska si uvědomuji, že až tak často nemám, že bych jako vyloženě neměla nic okolo sebe. Takže mi tady to vyhovuje úplně, že se divím sama. Cucám Medmonk pěkně, abych se za chvilku mohla zase soustředit, protože po obědě mi to většinou moc nejde, ale ráda bych to trošku prolomila. Celkově na svém soustředění se snažím fakt hodně pracovat, snažím se vytvářet nějaký jako v uvozovkách rituály, aby když se nastavím do nějaký situace, do nějakého prostředí, abych věděla, že teďka je ten čas na to se soustředit a bylo to pro moji hlavu lehčí jako pochopit. Nevím, jestli to dává smysl. Ještě jsem vám chtěla taky poděkovat, protože poslední video, který jsem nahrála, což bylo to video s těma skill toyma, jak jsem se učila Rubikovou kostku 4x4, učila jsem se olíčko na fingerboardu a ještě jeden trik s kendamou jsem se snažila udělat. Tak to video je teďka 2 z 10. Kdo ví, jak fungují YouTube Analytics, tak je teďka asi bude chápat, ale prostě nečekala jsem, že to video by mohlo se vám až takhle líbit. I podle komentářů se vám to líbí, takže za to jsem fakt strašně ráda. No a ohledně toho, že nevycházely videa, tak taky mám výmluvu v uvozovkách. Z nějakého záhadného důvodu se mi fakt často stává, že zbytečně moc přemýšlím nad tím, co dělám, jaký to bude mít dopad, jestli to směřuje k těm správným krokům ke mně do budoucnosti, co vlastně bych jako měla dělat a tak. A občas se v tom zacyklím tak moc, že všechno, co udělám, tak je pro mě málo a přijde mi to, že to není ta správná cesta, kudy mám jít. Teď jsem se zase nějak srovnala, z toho důvodu taky zase vycházejí videa, ale nevím, proč to tam v té hlavě pořád mám, že nad tímhletím strašně jako přemýšlím zbytečně. Podle mě v tomhle nejsem jediná a ty sociální sítě nás strašně ovlivňují, protože člověk vidí, co dělají jako jiní jeho vrstevníci a máme hroznou potřebu se porovnávat. Jinak zítra už nás čeká Fifth Kendama Open, což je největší akce v České republice, která je spojená s kendamou, a bude to teda celodenní akce ve Fiftu a už se upřímně těším, až vám to ukážu, protože třeba někoho z vás ta kendama chytne a třeba se někdy sami zúčastníte a zjistíte, že je to vlastně docela fajn a podobně. Sobota, dneska nás čeká to, na co čekáme vlastně celý týden, což je Fifth Kendama Open ve Fiftu. Logicky, když se to jmenuje Fifth Kendama Open, tak to bude ve Fiftu. Už jsem teďka na Holeškách, docházím posledních pár metrů. Začíná to až v 11, je 10:19, takže by mě tam teoreticky mohli pustit dřív, protože si potřebuji nastavit kamery. Já jsem docela udejchaná, tyjo. OK, sotva jsem přišla a už tady máme jistý problémek. Je 10:49 a za chvilku to začíná. To znamená, že bude nějaký úvodní slovo, nějaký jako řečení toho, co se všechno bude dít. A já mám problém, protože já logicky budu točit na svoji kameru svůj vlog, ale tady na tu kameru mám točit záběry, nebo chci točit záběry. Problém je jakoby v tom, že já ty záběry mám všechny strašně tmavý. Co s tím mám teď sakra dělat? Ono je tam prostě nastavený něco. A já za boha nevím co. OK, lidi, došla jsem k závěru, že prostě uvidíme. Něco málo jsem tam přenastavila, ale nedokážu říct. Nahoře už
slyším strašný hluk. Natáčeli jsme dneska 3 videa. OGs, Sophie a my. Takže triple vlog z jednoho jamu. Docela overkill. Chtěla jsem vám jenom říct, že teďka Rumunsko zažívá nějaký kendama hype a vykoupili i kendamy tady na Fiftu. V podstatě vykoupili i krom přímo. Vykoupili basically všechno, co našli a je teďka normálně globální evropský nedostatek kendam. Mně osobně to přijde docela vtipný, proto ta polička taky vypadá dneska tak, jak vypadá. Vtipný mi to přijde převážně proto, že teďka tady probíhá reálně největší kendama akce v České republice a Fift nemá kendamy. Nemůžou za to, ale přijde mi to takový jako úsměvný, vtipný. Tak jo, vítám vás na PKO 2025. Je úplně bomba, kolik vás tady je. Hlavně chci dát shoutout všem amatérům, co přišli, protože máme největší účast amatérů. Potlesk pro amatéry. Já jsem nádherně. Dneska hezký počasí. Co víc si můžeme přát. Jdu se na chvilku schovat do studia, protože nahoře je tak strašně moc lidí. Těch amatérů, tam je prosím vás třeba 24 nebo kolik. Logicky mi to dělá radost, že je tady tolik nových lidí. Na druhou stranu zrovna v tomhle videu jsem říká, že začínám být docela introvert. Ne, že introvert. Já se jako pobavím se všema, dělám videa, jakože není to, že bych byla introvert asi. Jenom prostě nepotřebuji být už v tak velké společnosti tak dlouho, takže se tady jdu schovat do studia a jdu si objednat nějaký jídlo. Lidi, kameru mám dole, takže budete muset přežít otřesný záběr z telefonu. Mám to tady trošku rozlitý, ale přišlo mi jídlo. To je ta hola. Za kolik je mají, když je takhle holá? To nebylo ono. Aha, jsem tady společně s Tomem teda. Užil ty na autobus. Dneska to bylo dobrý. Užil jsi? Soutěžil, v prvním kole jsem hned vypadl, ale to nevadí. A ty jsi odkud? Z Plzně. Z Plzně až jo? Tak a kendam uděláš jak dlouho? 3 roky neaktivně. Aktivně tak 3 měsíce. Oblíbený trik? Camping. Ok. Tak super, těším moc. Opatrně, ať se s tím netrefíš. Aha. Co se tady děje? Já jsem na právě. Aha, Collab, we didn't know we needed. Cože? Tak to je nejlepší klip, co mám z celého tohoto vlogu. Underbird, Nodov, Nodon. Bacha ten nod on potom, ať vám to nevyletí do vzduchu. Yes. Okay. Ten byl luxusní. 3-1. A to už je finále? Semifinále teprve. Inter. Takže jsme za skluzu. Amatéři už se vyhlásili. OK, vyhrála jsi. Teď přemýšlím, jak si to mám vzít. OG stričko, OGZS je skvělý, mám se skvěle. OGZS to znamená? To znamená Martin Tichý, Jance Kanina, Gabriel Rameš, Dominik Spuk, Jance Kanina, Gabriel Rameš, Dominik Spuk, Martin Kružík. Tenhle pan Tom za mnou přišel s tím, že půjde do začátečníků na MČR. Vidíte v tom ten vtip, jo? Hrajeme o první místo v Intermediate právě teď. Dlouhý, těžký trik. OK. Skety, já ti tak věřím. Aj. Se na něm. Tento trik je velice o prestižnosti. Aj, zase stejná chyba. O čem mluvíš? To je stejně jak na tom, že... To máme doma. Brno reprezent? Jo! Je to tam! Jo! Ještě šance. Brno reprezent? Pojď kámo, pojď. To dáš. Skety, vítěz! Teďka tam probíhá o 3. místo, nevím kolik to mají. Já tady chilluju, teda nechilluju, ne. Tady se maká. On to vyhrál. Everybody thank you.
Ale jmenuje se to kočka z jednoho důvodu. Jdem si to vyhlásit. Na 3. místě se umístil Marek Janalík. Na 2. místě, podle mě teď trochu uražený. Nejsem uražený, nech to. Martin Tichý! Jasně. A na 1. místě, vtipný je, že dneska jsem si vsadil na to, že vyhraje Martin. Na 1. místě Gabriel. A to není všechno, protože tohle je poslední jam tohohle roku, který je oficiálně ve Fifth Kingdom poháru. A nejvíc bodů ten rok získal, už to trapný, ale taky Gabriel. OK lidi, oficiálně už skončil přímo... Moment. To je trik do tohoto videa. Můj trik do tohoto videa. Oficiálně už teďka nám skončilo Fifth Kingdom Open. Já aktuálně teďka si vezmu SD karty jak tady z téhletý kamery, tak z tamhletý kamery. Zkusím to dát nějak dohromady, aby co nejdřív ty videa vyšly. Nejenom tohleto, co mám na svém kanále, ale logicky i na fifťácký Instagram chci udělat reelsko. Z toho důvodu jsem chodila s 2 kamerama. Jedno bylo na výšku, jedno bylo tady na šířku. Myslím si, že se to hodně povedlo, že se to vyvedlo, ta akce byla super. Jsem fakt upřímně ráda a vděčná, že můžu být součástí v podstatě celý tady Fifth Crew. Teďka už nejenom z pohledu toho, co si jde zasoutěžit, ale i z pohledu toho, co se podílí na tom, aby z toho lidi měli nějaký zážitky, což v mém případě je to, že z toho třeba udělám video, že se s váma potkám, pokecáme. Mám to upřímně fakt strašně ráda, celou tu atmosféru. Stejně jako si jem, tak mě to prostě baví. Já doufám, že jste si užili tady to video a to nemyslím teďka čistě jenom tady ten event, ale celý to video. Budu ráda, když dáte odběr. My se uvidíme u nějakého dalšího videa, což bude taky zajímavý, protože příští týden nás čeká mistrovství České republiky. Taky bych chtěla natočit s tama video, takže snad to všechno vyjde. Uvidíme se zase brzo. Do té doby se mějte krásně a čau čau.